Takže v dnešním videu si Kika zahrála Murder Mystery se mnou a s její kámoškou a neřešte prosím, že ve videu jsem úplně debil, jo? Já prostě mám takovou mentální poruchu, jo? Takže prosím neřešte to, já tam budu dělat blbosti, jo? Dobré, užijte si video a my jdeme na to. Jdeme si dělat test. Tak má. Nebo si dělal, no tu seš. By the way, ještě než se pustíme do videa, tak musím říct, že Kika je tak trošku postižená, protože ona si neumí dát mikrofon, co není nahlas. Já to nechápu. No, dobré, omlouvám se, jdeme zpátky do videa. Oh. Říkám test. Okay. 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 No, říkám test. No, tak to je pořádný test. No, říkám test. Kočku zabiju. Ha, kočka. Ne, ta kočka není dead. Teď už je dead. Ha, to jsem chtěl jediná. Na tebe. Tak. Bubu. Kde? Koupili ho! Jsi nemohla udělat. What? Borka cheatuje? Konečně, ty vole. Jo, máš tam ještě jednu borku. Nic. Já jsem se dostala na té mapě dělala nesmrtelný. Jak jsem mohla třeba... Ale džukovala jsem to. Hej, tak ty seš pořádně levej. Kámo, nebylo mi asi dobře, já nevím, až ještě teď, vole, tak se div. Hej, Kámo, Borka se cheatuje, já už jsem měl 10krát třeba trefil, vole. no tak určitě. Tak Však jo, vole. určitě. Tak určitě. Já už na to neskočím, vole. Už natáčíš? Nebo jsi se zapomněla, vole. Celou dobu. Dobré. No, celou dobu jsi zapomněla, nebo celou dobu natáčíš? Prostě mi natoč to aspoň třeba nevím 15 minut, než vole, mi dáš vole 10hodinové video. A čeho se stříhám? Třeba dej tam 3 hry, jo, prosím tě. Ne, no, prostě to, nebo jakoby mama nechce počítat teď. Vole, to jí rozumím. Perfect you. Že jo. Innocent. Galax je určitě mudr, tam nechodíme. Ne, tomu nevěřím, ona, Jo, to jsem ne... Jo, obtěžuje mě strašně moc. Mě obtěžuje. Já se bojím. Ale strašně. Já se bojím. Ale strašně mě obtěžuje. Proč koblio, proč? Ne, o ty nejsi koblio, a o teď si knedlíček. Markinka. Ale oni tam Já jsem slyšel je. Oni tam z té strany utíkali, takže si mi zdá, že jdeš tam tudy, tak jsem se obrátil. No, Boris to dělá. Borec, dobrý borec. A nejmoc blízko. Mě pronese do mě. Dělej. Pišťálka. A teď zabij. To jsi neudělal. Prej si budeš provokovat, tak dostaneš report. Já? Já jo, za co? Že jsem si tleskal do mikrofonu. Takže prej provokuješ. Jo a jak? Co jak? Vole, to jí rozumím. Kde mám vyplou? Já jdu blokovat zase. Já actually, já bych... Kdo mě zatlačil dovnitř? Možná já taky, že? To je tež možnost. Počká, ne! Uhni. Ona mě vytlačí. Ona prošla. Ahoj. Ne, tebe nepustím. Vypadni. O, Jsi zlá holka. Zase jsi to vzala, vole. To je to jsem nechtěl.
Jsem murder. Zkus to. Jsem murder. Protože chci. Mám target na jednu holku, víš. Girl, be quiet. Já nemám žádný zvuky, je to výnosno. Já tam vyplní na to dceru. Protože mě může mluvit prostě, já ti to budu vypípávat, jo. Debilka. Ne, ne, ale ne, ne, vole, v kuse. Dobrá, to nezedity, ne. Prosím, puchy. Já tam nechci, vole, mít 100 těch, vole, voiceů, že to tam musím pípat. Kobliho, on rád pípá. Vypípává. Mrakočko, vypadni. Singing. Sining. Tak seš sining. I'm gay! O, teda co? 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 Nic. Jsem murder. Aha, já jsem taky murder. Jo, já jsem šerif. Reklamní přestávka. Samozřejmě běžte dát odběr na můj YouTube kanál, protože blížil se prostě 1000 odběratelů lidí, jo. A za 1000 odběratelů bude odhalení, takže prostě nabijte na můj kanál. Jasně, teď k němu přijde ta burka a zabije ho. Tam je to černý. Já zabijem spíš ty burky. Uhní. Jak jsem murder určitě, já mu nevěřím. Ne! Uhní! To je on. Kde? On má moji chůzi, počkejte Frádel, on má moji chůzi, počkej, tak to jdu za ním. Galaxy! Ty Galaxy. No. To je Galaxy, to je můj fanoušek. Já vím, kde je šerif. Já taky. Ne, víš. A kdo by zabila mě? Galaxy je mega nenapadnej. Nebo já nevím. Co děláš? Nic. Co dělám? Je to blondětá teda co? Trochu chill. Je to blondětá svině. Ne, nemá cheaty, ono to je takový ten boost si jak srandu. Hej, on to zrychluje, nebo co ten boost? Já se dát kočku, počkej. No, radši no. Ahoj. On to moc mongry neumí tady naho. Tak jsem. Sama to neumíš, vole. Uhni. Uj, ne, ty mi tam ještě zatačíš, kámo. Dobrý. On mě se zhodí, čum, ona mě zhodí. Budeme na něm kopat. Proč si tak zle a kopeš? Jdi! Nejdu. Ale to bodka. Uhni. Uhni! Vypadni! Počkej, je shodím. Hodně štěstí. Já jsem utekla, jsem hned zpátky. Zpátky? Čau. Hej, sudovník trošku. Mám pistol. Už je mordra? Super. Je právě u mě. Jo, Právě zabila Je u mě. Ona chce za mnou, počkej. Až moc. Tak to ne. Uhni. OK. Ej. Proč spam jumpy nebo... Pomoc, ona po mně. Puky, zachraň mě. Puky, zachraň mě. Pojď ven. Já si nepočkám. Aby zdechla na kamion. Ještě budu tancovat. Aby přijel kamion. Tam máš, teď střel. Si pí. Tak co bylo, prosím tě? Že jsi moje láska. To vystřeleš. Ne, že jsi pěkná holka. To taky vystřeleš. Jdi do pí... Či. Hezky, zabila. Jo. I když jsi myslel třeba 10, nevadí. Budeš? A. Budeš? Nebudu. Čary Mary podkočera, ať jsem teď mordrka. Čary Mary podkočera. Tam nejdeš. Já tam nejdu, protože já jdu pro mapu. A jo.
Tak teď, no, ty se nás. Já to nehovu spát. Táta jde doma do ať tu nepřijde do pokoje. Někdo by dal tady. Ať nepřijde do pokoje. Je to jenom prohla. Co jsem? Innocent. Jde za mnou nějaký velký muž. Hej, víš o tom, že jsem koukal, no? Fakt? Že mě zabiješ? Jo? Jsi si trošku myslela, ne? Co jsi udělal? Já Je jsem to řekla, a jsem murder. Budu říkat častěji. Nebudem ty metit, já jsem šla jen po něm. Já ti řeknu, ona je za tebou. Počkej, ta zbraň, to je pořád je dobrý. Ne, tady někdo... Tam mě! Tam! Kámo, ona tady bácí hudbu, nebo co? Jo, byla. Bro. Jsi slepá, no. Stává se. Máš hosta ve sklepě, máš 2 hosty ve sklepě. Máš tam svůj pupí ve sklepě. Poradím ti, ta pistole je tam vzadu, v té postele, ale nevím, jestli to stihneš. Jo, dejte si 1v1. Tak na svině. Co? Nějaký Christmas vole, ne, že jsi hezká. To máme vystřihnout. Kámo, mě to vůbec nezajímá, bro. Ale proč bych měl vystřihnout pravdu? Ne, Počkej, já se koukám na tady, na se koukám. pojď si sednout vedle mě. Jo, počkej. Sednout, netančit. Sedím. Pojďme chillovat. Co píšeš, prosím tě? To se... Sync. Super sync. Zase innocent. Bra, imbecil. Nevidí to. Nějaká Sally, já nevím, vole, se mě chce přidat. Mě taky. No, to určitě je hacker, on mám hacknout chat, ne. To ne prostě. Já nemůžu. Někdo má růžový meč, vole, nůž. Je to murder, který má růžový nůž. Já se bojím toho typka. Okay. Jo, je to dál svině. Tak to ne. My utíkáme pryč. Já utíkám pryč. Já mám pelagy, kámo. To není dobrý. No. Kámo, co je za pozu? Já stojím. Já stojím. Další. To je pistol. Nope. To vím asi ne. Proto tam nejdu. Úplně to vím, kámo. Jo. Je Borka, Kika, ty zněla jak ten takový, z toho, jak se jmenuje, vole, ten takový, jak se jmenuje, ta želva z toho, jak se jmenuje ta pohádka, nebo ten film, nebo co to je, vole. A hovno Kung Fu Panda, vole, Kung Fu Pandu ti ukážu já. Co myslíš? Ona tam kempí v té vence. Ne, počkej. No, proč tě tam čeká? No, to je jedno. No, čeká na mě. Že, já nevím, ale prostě, já nevím, jak se jmenuje, počkej. Kam, dostal jsem se na to koukal na Netflixu, jak jsem to mohl zapomenout? Oh. Dobrá, já jsem na to. Oh my god, ona má nagy, ty kokos. Ona se vrátí. Kde je zbraň? Není zbraň. Tu je. Jo, tam je zbraň. Campy? Jo, totálně, za rohem. Já vidím tady, hej, meč, vole. Nůž teda. Bože, ani No, natahujeme. Pozor, skoč. Yes!
Čas. Lol. Budeš? Ona se rozbrečela, ona se rozbrečí. Brečí. Brečí. Jo, tak Boris má fakt lagy teď. Jo. Nebo to mám já, nebo co jako, Boris fakt teď. Já to mám.